To dnešní vlastně sezení o automatizaci začnu úplně teoretickým úvodem a potom prakticky na mě naváže Michal a Dan. Jo, takže já to budu ukazovat celé na nějakém projektu. Mám prostě jako kdyby mám složku, mám nějaký výchozí projekt a budu ukazovat, co se vlastně v tom projektu děje, jak to reaguje a samozřejmě, co musíte nastavovat a tady ty věci. Všechno se to bude motat kolem příkazové řádky, tak já jsem si připravil nějaké skripty ukázat. Nebudu tam nic kodovat, to pak si Michal užije. Takže jestli můžu začít, máte prostě jako kdyby nějaký svůj projekt, nějaká složka, máte tam nějaké ty svoje asety, máte tam nějaký ten to HTML, nějaké PHP soubory. A je dobré potom, já se na to potom navážu, připravit si nějaký package JSON soubor, ve kterém se potom ukládá konfigurace těch NPM balíčků. Jo, tam jsou prostě různé závislosti těch věcí, které v tom projektu budete používat. Samozřejmě celé to je popsané na webu, nějaká dokumentace, ale důležité je, že prostě bude existovat nějaký package JSON, do toho se ukládají ty závislosti. Takže tady na tom asi není co řešit, je to ten základ a můžeme jít na grunt. Grunt samozřejmě je nějaký JavaScriptový prostě task manager, který se stará o skriptování a práci s těmi závislostmi. Takže nainstalovat je to jednoduché, nebo jednoduché, no, klasická Unixová příkazová řádka, takže žádná klikání v oknech. Nainstalujete si prostě ten NPM-ko, to G-čko znamená, že to je globálně pro celý systém, že to nemusíte pak dělat vždycky, takže poprvé, jak s tím začnete dělat, tak si nainstaluješ to NPM-ko a pokračuješ dál. Install, grunt, příkazová řádka, zase globálně, ať to nemusíš dělat pro každý projekt znova, takže tady tím si vlastně jako kdyby připravíš to prostředí pro grunt. Na Windowsech to bude asi obdobné, Dan dělat na Windowsech úplně stejné, jo. Já dělám na Macu, ale na Windowsech to je jedna ku jedna. Takže tím se nainstaluje grunt. Teď, když samozřejmě celý ten grunt nebo grunt stojí na tom, že používáte nějaké moduly, nějaké prostě balíčky, které chcete používat. Ten seznam je obrovský, já tam pak mám nějaké ty klasické, které se používají při webovém vývoji, ale najde si nějaký balíček, samozřejmě existuje repozitář těch balíčků a klasicky se to děje NPM-kem, to nainstaluješ podle názvu balíčku a tady to save dev, tady ten přepínáč, ti udělá to, že ti to uloží do toho package JSON souboru. Jo, ten package JSON soubor vlastně si hlídá všechny ty závislosti, které ty do toho instaluješ a potom, jak se dostaneme na ty další slajdy, když to někomu předáš ten projekt nebo chce někdo pokračovat v tom projektu, tak si vlastně jenom zinicializuje ten tvůj package JSON a dostane ve všechny ty stejné verze, jako máš ty. Největší výhoda tady toho je, že prostě ten člověk se nemusí pátrat po tom, co ty jsi tam použil a nemusí řešit verze. V tom JSONu je uložena název a verze, která může být použita. Takže když nainstaluješ ten grunt, tak zaktualizuje se soubor JSON a vytvoří se ti nová složka node modules s nainstalovaným balíčky. Jo, tady to jde vidět. Balíčky JSON. Takže já jsem si nainstaloval grunt a nějaký prostě kompilátor SASu. Jo, takže tam se ti to všechno uloží. Tak, to znamená, že tady ty dvě věci můžeš potom použít v tom svém grunt fileu, v tom souboru. Takže já jedu postupně. Takže teďka Bower. Bower vlastně ten řeší závislosti JavaScriptových knihoven. Grunt skriptuje a tady ty věci umí prostě kompilovat, umí kopírovat soubory, umí minifikovat, umí slučovat a tady prostě tady ty praktické věci. Bower umí jediné. Ten umí pořešit závislosti mezi JavaScriptovými knihovnama. Takže když já budu chtít zase nainstalu, úplně stejný případ, to už máme nainstalované z toho gruntu, ale pro jistotu jsem to dal znova. Takže NPM-ko, nainstaluješ si poprvé, když to budeš používat, Bower zase globálně. Tak dostaneš se do toho svého projektu. A teďka, ten Bower funguje tak, že má vlastně jako kdyby nějaký svůj velký repozitář prostě věcí, knihoven, které tam ten autor, pokud si autor nějaké prostě JavaScripti knihovny nebo jakékoliv pluginu, tak si schopný do toho Boweru to přidat. Jo, takže já, když jsem si psal před nějakou dobu třeba ty CZ mapy, tak jsem schopný prostě do toho repozitáře toho Boweru přidat tu svoji knihovnu, takže ta platí globálně pro celé to Bower prostředí, takže kdokoliv pak chce nainstalovat, dejme tomu ty CZ mapy, tak stačí, když si napíše Bower, search, CZ map.
a nemusíš to někde hledat po netu, nemusíš řešit nějaké závislosti a věci. Ten autor té knihovny prostě tam v nějakém konfiguračním souboru, když to tam nahrává, řekne, CZ mapy potřebujou, jQuery potřebujou k tomu to a to a to. Jo, takže když si dáš toto, tak ti pak vyjede, že prostě ten balíček se jmenuje CZ map a tahá se tady z toho Gitu. Jo? Samozřejmě, pokud by tam bylo více verzí, tak ti tam vyjede spousta nějakých dalších git repozitářů. Klasicky, kdybys tady napsal Bower Search, jQuery, tak ti tady toho vyjede prostě 1000. Jo? Protože tam je spousta prostě jQuery pluginů. Tak, takže já chci instalovat ty CZ mapy. Takže Bower install CZ map a zase save dev. Je to ten stejný princip jako v tom gruntu, že něco nainstaluješ, nějaký ten balíček a zase řekne save dev, ať se to uloží do toho daného projektu. Jo? Můžeš to samozřejmě si nainstalovat přes ten přepínač G, jakože to chceš globálně a budeš to mít pro všechny projekty a už to nemůžeš muset řešit, ale je lepší prostě si to oddělovat. Pro tento projekt potřebuji CZ map Titan. Tak, takže co se potom zase děje v tom mém projektu? V tom mém projektu tady přibude ta složka Bower Components. Jo, tady ten Node Modules, to je z toho gruntu, ten tam nepřibude, přibude Bower Components. Vytvoří se nový nebo zaktualizuje se asi Bower JSON. Úplně ta stejná situace jsou v tom gruntu, takže ten si drží závislosti těch komponent javascriptových. Skrytý soubor, Bower RC se jmenuje a tam můžeš si ten Bower jako kdyby nakonfigurovat hlavně tam, kde bude ukládat ty komponenty, ty balíčky, co si stáhneš. Protože ve výchozím nastavení on to cpe do složky Bower Components. Ale pokud ty máš nějakou prostě svoji štábní kulturu prostě ve firmě nebo pro sebe nebo co chceš a nemůžeš si dovolit prostě do rootu projektu nebo do nějaké složky prostě vpálit Bower Components, tak tam si schopný zadefinovat, dobře, patří to do assetu nebo patří to do složky JS nebo patří to do složky, já nevím, jakou potřebuješ. Jo? No a teďka se dostáváme k tomu, že když ten projekt prostě máš nějakým způsobem prostě nainstalované tam ty věci, pak prakticky si ukážeme, jak se to teda dělá. Máš nainstalovaný grunt, máš tam natáhané ty pluginy, máš tam natáhané konfigurace, takže ty zaverzuješ pouze ten Bower JSON, package.json, toto je v Gitu a potom, když to někomu předáš, nebo si zase z toho Gitu stáhneš ten projekt sobě, tak si ho zinicializuješ takhle, že dáš npm install, tady ten příkaz vlastně projede ten package.json, natahá ti všechny ty grant moduly, nebo ty grunt balíčky, a Bower install, ten udělá úplně to stejné s tím Bowerem. Stáhne CZ mapy, stáhne jQuery, stáhne, já nevím, nějaký slider, stáhne prostě, co tam budeš mít nakonfigurované. Důležité je, že tady přitom nemusíš řešit žádné závislosti, protože ty, kdybys to řekl kolegovi, ty stáhni tam jQuery, tak půlka lidí ti tam stáhne jQuery jedničkovou, druhá ti tam stáhne jQuery dvojkovou, třetí trojkovou, pokud by existoval. Jo? Takže tady v tom je výhoda. Tam je zadefinované, potřebuješ tady k tomu projektu jQuery 1.10 třeba. Tak. No a stane se ti prostě tohle, že zase všechno se postahuje a máš tu strukturu stejnou jako ten tvůj kolega, stejnou jako kdokoliv, kdo s ním bude pracovat. Tak, grant tasky. Já to teďka, tady toto proletím, to bude mít Michal říkal, že to bude mít prakticky. tak to bude mít prakticky. Samozřejmě já jako koder webový používám asi tady tyto prostě grunt balíčky nebo grunt moduly, nebo jak to budete nazývat, to je asi jedno. Kopírování souborů, minifikace HTML, samozřejmě nějaký preprocesor, SAS, LESS, kompas, co chceš. Důležité jsou potom, jinak, takhle, ať se potom v tom vyznáte, každý ten balíček se jmenuje vždycky grunt, pomlčka nějaký ten název, contrib znamená, že to je prostě ten oficiální od těch tvůrců toho gruntu, takže by tam měla být nějaká jakože štabní kultura, neměl by to být úplně nějaký binec od nějakých lidí, co si to napsali sami na Gitu, ale některé ty balíčky od nezávislých vývojářů jsou lepší než tady tyto ty contrib, ale jako contrib znamená, že to je od autoru toho gruntu. Tak, takže nebudu se věnovat každému, nechám pak na Michala, co tam má. Tak, důležité,
Já taky nejsem nějaký jako kdyby vyznavač příkazové řádky, rád si to všechno naklikávám a takhle, takže není důležité, není třeba se toho bát, tam prostě se naučíte dva příkazy, Bower se instaluje takhle, Grunt se instaluje takhle, takhle se instaluje plugin a vždycky v tom repozitáři tam máš vypsané, jo, chceš minifikovat HTML, tak si najdeš prostě Grunt, který HTML min, tady máš přímo ten příkaz, takže ten si skopíruješ do příkazové řádky. A potom, k tomu se dostanu, do toho grunt fileu prostě přidáš, že používáš tady ten balíček, to je celé. Jo, takže fakt jako ta práce s ním není vůbec žádná. Vemeš, skopíruješ, nainstaluješ, stáhnou se ti ty verze, které potřebuješ. Tak, teďka, už se dostáváme k tomu grunt fileu. Grunt file je vlastně základní konfigurační soubor pro ten grunt. Takže, samozřejmě má to nějakou, prostě nebudu to popisovat, co má to nějakou štábní kulturu, která je daná prostě tím prostředím. Tady na tom slajdu je důležité. Jsi schopný v tom grunt fileu si tvořit svoje proměnné, do kterých si můžeš uložit cesty k jednotlivým assetům. Jo? Takže obrázky jsou ve složce image, styly mám v složce styles, skripty, scripts a tak dále a tak dále. Takže potom, když si tam píšeš ty konfigurační příkazy, tak můžeš používat tady ty proměny. Jasné? Ukázka konfigurace, zase nebudu se tomu věnovat do hloubky, ale název tasku, ten název tasku vlastně určuje ten autor toho daného modulu a nějaká prostě konfigurace. V těch konfiguracích, to jste asi na Facebooku četli nebo kdekoliv na diskuzích, že už v tom začíná být docela binec, protože tam si tady v té konfiguraci každý autor může dát, co chce, v podstatě co napadne, takže není nějaká jako kdyby štábní kultura. Když Dan tam bude chtít něco napsat svého a bude autor pluginu, tak si tady přidá něco, já si přidám něco, tam rádím vzadu si přidá něco a tak dále a tak dále. Jo? Takže tady v tom je hodně binec a fakt je důležité si to nastudovat pořádně pak někde na GitHubu nebo v nějaké dokumentaci, kde to ten člověk napíše. Důležité, existuje nějaký název, existují nějaké prostě konfigurační parametry. Tak, jedna z nejdůležitějších pravidel, tady se chvilku zastavím. Samozřejmě, aby to celé fungovalo, tak musí existovat nějaká prostě funkce watch, která hlídá ty soubory, ve kterých pracuješ. Takže tady si vydefinuješ, dobře, grunte, hlídej mi soubory, tady v tom mém případě SCSS-ko, nějaký SAS, a hlídej mi grunt file. Když něco tady v tom se změní, tak na to použij task, který se jmenuje kompas. Takže když já něco cokoliv změním v SAS souboru, automaticky se spouští ten kompas a skompiluje mi ten můj výstup. Tak. Přeskakuju ostatní věci a důležité ještě jedna věc, můžeš si tady jako kdyby dělat aliasy pro ty tvoje dané příkazy. Takže default je vyhrazené slovo, že když uděláš si jako kdyby alias, který se jmenuje default, tak kdykoliv napíšeš do příkazové řádky pouze grunt, tak se ti spouští tady ta posloupnost těch příkazů. Takže já když napíšu do příkazové řádky grunt, tak se automaticky spustí watch. Jo, nemusím psát grunt, watch a tak dále. Napíšu grunt a spouští se toto. Samozřejmě ty aliasy můžou být potom různě dlouhé. Takže když já jsem si tady udělal alias build, takže když napíšu grunt build, tak se spouští tady ty tři, asi logicky chápem. Deploy, spouští se tady toto. Důležité, mělo by to být prostě po sobě, jak to jde, ta návaznost. Jo? Takže chci to deployovat na server, pro jistotu si to zkompiluji kompasem, spojím všechny soubory, které prostě k sobě patří, takže to zmodifikuju do jednoho, skopíruju si je do nějaké složky, která prostě mají na ten server a FTP deploy to prostě deploynu. Jo? Ukázka teda, jak potom do té příkazové řádky to zadáváš, grunt, název tasku, vyskočí ti prostě nějaký ten výstup toho daného skriptu. Jo, tady je třeba ten page speed, dneska jsme to řešili na Facebooku, ale říkám zase, nebudem to probírat do hloubky, napíšeš page speed, ten dělá vlastně to stejné, jako je to rozšíření pro Chrome, page speed od Google, že on ti prostě vytáhá nějaký ten ranking stránky, jo? Takže score stránky je 90, stovka je max,
A samozřejmě ti tady vypisuje různé prostě různé velikosti a různé parametry, které to hlídá. Tady u toho je třeba příjemné u toho page speedu, že jsi schopný zadefinovat jako kdyby tu mezní hranici, pod kterou se nechceš dostat. Takže kdyby to šlo pod 80, tak tam napíše, kdyby to šlo 70 a napíše ti to neprošlo a konec, bude to řvát prostě nějakou chybou. Jo? A zase, na základě toho se pak můžeš rozhodovat, jestli to bude něco dál dělat, ty skripty a tady ty věci. Tak, ale to je jenom ukázka, samozřejmě každý ten výstup každého toho tasku je jiný. No. Tak, no a ten Yeoman, ten vlastně to celé jako kdyby zastřešuje, samozřejmě ty jsi schopný si dělat jenom ty gruntasky, nebo jsi schopný si dělat jenom ty bower věci, ten Yeoman vlastně ti tvoří průvodce tvojeho. Jo, vlastně on ti vyscaffolduje celou tu aplikaci. Takže ty, když děláš prostě aplikaci, já nevím, jsi zaměstnaný ve firmě ABCD a jsou tam takové makové zvyklosti, nebo si děláš svůj projekt na WordPressu a víš, že složky vypadají takhle, tam patří ty soubory, tam patří plugin a tady toto. Tak zase, jasné, nainstaluješ Yeomana, Yeoman má zkrátku jo, nainstaluješ si ho globálně. Tak. Vytvoříš si nějaký, tady nainstaluješ si balíček do Yeomana, generátor, takže ten ti pomůže s vygenerováním toho tvého průvodce. A jo, název generátoru. Pořád dokola se to motá tady kolem toho NPMka, jo, tam se naučíte tři příkazy a furt dokola se prostě děje to stejné. No a já, když si napíšu třeba jo, já nevím, můj generátor projektu nebo nějaký název, co si tam zadám, tak on vás vlastně hodí do něčeho takového. Jo, že ty jsi schopný prostě potom v tom Yeomanu si udělat svůj průvodce a jenom si to odklikáváš, co potřebuješ. Takže generování nového PHP projektu moje, dáš si nějaký název, dáš si nějaký autor nebo co chceš, já tam mám autora, ale to je jedno co. Je to WordPress šablona, ano, ne. Mám si stáhnout ten WordPress z internetu, ano, ne. Mám dohrát obrázky, ano, ne. Potřebuji do toho takové makové knihovny, naklikáš si. No a z toho ti vlastně pak vypadne celý ten scaffolding toho projektu. Tady u toho je fakt důležité nebo příjemné to, že všechny tady ty věci, co ty si pozbíráš v tom průvodci, se ti ukládají do nějakých javascriptích proměnných a na základě toho ty si schopný všechny ty soubory upravit. Víš, že máš mít v těch souborech hlavičky, které obsahují to a to, název projektu autora, tak tam prostě dáš, jenom necháš vyscaffoldovat ty proměnné, víš, že to patří do té cesty, tak si to tam dáš a tak dále. Je to super v tom, že si to připravíš jednou, samozřejmě tou dokumentaci se musíš nějakým způsobem prostě prokousat, ale pak už napíšeš projekt, new projekt, jmenuje se tak a tak a on ti to prostě celé vymyslí. No. Je to takový sluha. Samozřejmě jsi schopný potom čistý vstupy, skriptovat pomocí JavaScriptu, takže se nemusíš učit žádné nové, já nevím, C-čko a skriptování a tady ty věci. Kopíruje soubory složky, umí templateovat. Samozřejmě jeho základní vlastnosti jsou, že umí pracovat s tím gruntem a bowerem. Takže ty mu řekneš, můj projekt potřebuje jQuery, potřebuje tam, co já vím, Fancybox, potřebuje tam něco. A pak potom, jak vlastně ty vyklikáš ten průvodce, tak on automaticky to inicializuje a už to tam máš připravené tak, jak bys to potřeboval. No a ostatní balíčky, samozřejmě jsi schopný tam použít Git, jsi schopný tam použít nějaké rozhraní pro databáze, jsi schopný tam použít nějaký NPM balíček pro WordPress, pro Joomlu, pro cokoliv. Takže naskriptuješ, zadáš jeden příkaz, vyplníš si ten průvodce a hotové. A máš projekt vytvořený. Jo, ještě ukázka té konfigurace, říkám, projíždím to jenom takhle v rychlosti teoreticky. Pozbíráš ty proměnné, tady na tom asi není co vysvětlovat, prostě máš proměnná, nějak se jmenuje ta zpráva, jsou tam nějaké výchozí hodnoty, toto pozbíráš a na základě toho si potom schopný pracovat s těmi soubory. Jo? Jenom upozorním, umí to fakt templateovat, anebo to umí kopírovat a přesouvat soubory. Takže template, package.json skopíruje do souboru, potržitko package.json skopíruje do souboru package.json. Plus v tom souboru si schopný tam mít název cesty, název těch pluginů, které chceš, jo? Podmínkovat, ifovat
a tady ty věci. Takže templatey, skopírovat adresář assets do assets, directory do directory. Tady třeba mám podmínku, když jsem vybral teda, že chci použít WordPress, tak do toho mojeho, do té mojí složky WordPress prostě skopíruji style a skopíruji tam functions PHP, které tam je prostě důležité. Tak. No a samozřejmě potom, když to celé tady ty prostě proběhne, ty závislosti, ty skopírování těch souborů a tak dále, tak pak nastává nějaká událost end. No a tady si třeba spouštím rovnou git. Jo, takže vyplnil jsem průvodce, skopíroval jsem mi ty soubory, kam patří, a udělal jsem si init commit přímo do gitu a už můžu pracovat. Tak. Jo, samozřejmě tady na tom tweetu se vždycky zastavím a vzpomenu si na něho, že tady je prostě klasicky, jak vznikají jednoduché weby v roce 2014, kam jsme to dopracovali, že musíte nainstalovat Node, Bower, Grunt, vybrat CSS framework a tak dále a v 50. kroku začnete psát konečně HTML. Takže skriptovat ale s rozumem. Vždycky si na to vzpomenu, jak nastavuju ten grunt, že, že před minulý rok mi stačilo udělat složku image a index.html a bylo. Tak, takže to je.